Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u naší večerní show Ukáž, co umíš. Našimi dnešními soutěžícími jsou pan František Špička. Františku, pojďte mezi nás. Dobrý den. A pan Jakub Knedlík. Jakube, přidejte se. Tak pánové, chci být čestný a férový souboj. Podejte si ty ruce. A dnešním úkolem bude dostat do této sklenice co nejvíce vody, bez toho, aniž bychom pohnuli s touto nádobou. Tak pánové, kdo bude naším prvním soutěžícím? Pane Knedlíku, vyberte si, panu nebo Orel? Orel. Dobře. A je to Orel. Pojďme přesunout se k soutěžnímu stolu. Prosím, máte na to 30 sekund. 30? Víc už nedokážu. Velice krásný pokus. Pojďme se vyměnit a dáme šanci druhému soutěžícímu. Pane Špičko, jste na řadě. Máte na to 30 sekund. Hodně štěstí. Děkuji. No, co pak tu tady mám? To byste dalo použít. Tak to vypadá, že naším dnešním večerním výhercem soutěže Ukáž, co umíš se stává pan Špička! Jo! A vyhráváte tuto cenu. Děkuju. Gratuluju. To bylo pro dnešní večer vše, diváci. Děkujeme za shlédnutí. Teď odhad vítězův trik. Zápalka při hoření spotřebovala kyslík a sasla. Zbytek vzduchu se ve sklenici ochladil, smrštil a na jeho místo se vlivem většího vnějšího tlaku vzduchu dostala voda.